to starýmu muselo taky vole, dobře mrdnout hlavy, vole, že vymyslel toho sračku. Kámo, když neutíká, tak to nevezmu na první. No malu se na to vyjeb. Už se na to vyjeb. Mal si. Extrém pak sajte. Prostě 30letý cigán, vole. Na kterýho se dělají malý zmrdi, vole, vymyslíte pouhle hovno. Si děláš piču, že tam kafína. Sám stavět, kámo. Jako sorry, Henke, lidi se vědom, ty píče. Přizná se nejde, jsem řekl, že merch má velký pero, je hovno, kámo. Prosa, jestli si dělám panoušek, musíš uznat, že to je sračka zasraná. Že tam můžeš na rozdíl od Twitche vyjádřit svůj vlastní názor. Jako Adenros. Ale to je docela hodně. Kolik jsem mu jako dal, vole save. Ne, to nevystřelo. Co to je za nek, píčo? Týnek vidím poprvé. Pořád mi na to neodpověděl, vole. Lezeš vole do X práče. No, tak mám to, buzno. Co to má kurva, nevidím. Pátek, to není moje.
pičo, hraju Kovacs. No, ale bych... Kamo, nemáš náhodou vibe? Můžeš na mě přestat editovat, vole. Neslyšel, pičo. Ale jako zjevala, jak se říkají fotrové, prosím tě, dík. Čau doby. Dobrý, jdete robit play, já nemám paraglide. Kamo, to je impossible trafit. Dobrý píčo. Zase nemám matro, vole, a to jsem ještě nic neudělal. Tak to je pevné, já musím vyskočit. What? Co? A jak to on trefí insta? On to trefí insta, prosím. Prosím. The geek! Doslova, že žilo 7 lidí, teda 6 lidí předtím, než se ho zabil, tak půl hodiny, vole, můžou dopíčit ty čuráci fajti. Hola, amigo. Dobrý, já nezdržu, ty vole, prosím tě. Hašala. Hopi s papá mít halenové. Kam ani se doslova nezabijí, vole. Jako musím všechny vytušovat já. Kamo, teď jsem s tama odešel, píčo. Na nic logí. Dobrý, vole, kde je můj transport? Ahoj, čepa. A tohle bude na TikTok. Jo, ty fakt budeš hrát kap ve třech, nice. To kouknu. Potrej se fotra plokry, vole. On jak měl raklo, vole, tak taky nakupoval. Co už jde? Buzna? Doufám, že je to zase nějaký, vole, nejlepší hráč, vole, co celou hru kempil a teď má 12 splashů nastakovaný.
Just get the fuck out, ty pičo. Fucking verdi!